Arsenal přivedl posilu do zálohy. Jaký vliv to bude mít ale na Ezila? V dnešním videu uvidíte, proč Ezil nenastupuje pravidelně, jak ho Emery může nahradit. Představíme si novou posilu Arsenalu, ukážeme si tři možné sestavy Arsenalu s novou posilou a zakončíme to tím, jestli má Arsenal šanci se dostat do ligmistru. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalne Tradičně TV. Yeah. všichni víme, že Arsenal přivedl na hostování Denise Suareze z Barcelony a tohle video bude z velké části právě o něm, ale první se podíváme na situaci Mesuta Ezila, respektive se pokusí vysvětlit, proč pod Emerym nehraje pravidelně a v základní sestavě dostávají přednost jiní. Ještě než ale začneme, dejte mi do komentářů, koho byste upřednostnili vy. Ezila nebo Denise Suareze. O tom, že je Ezil po individuální strance fantastický hráč, není pochyb. Bez zesporu, je to speciální hráč, který dokáže dát finální přihrávku i v situacích, kdy jiní ani tu přihrávku nevidí, na tož aby ji dokázali zrealizovat. Zároveň právě kreativita je společně s defenzivními kvalitami hlavním problémem Arsenálu v letošní sezóně. Proč tedy Ezil vysedává na lavičce a koupil se další ofenzivní hráč? Je to úplně jednoduché. Emery vidí problém v tom, za co jsem Ezila kritizoval už během jeho působení v Realu Madrid a pokračuju v tom od začátku jeho působení v Arsenalu. Nebudu tady diskutovat o jeho individuálních kvalitách. Všichni víme, že se jedná o technicky extrémně kvalitního a nadaného hráče. Ale jeho nedostatky trpí výkon celého týmu, což je problém, se kterým se dlouhodobě potýkal Wenger a nakonec ho vyřešit ani nedokázal. Ezel zkrátka nenapadá, je líný na krok a i když v zápase relativně naběhá hodně kilometrů, tak je to v pomalém tempu a chybí tomu intenzita. A spíš než opravdový brání se jedná o stínování. Jo, prostě jenom, aby mu nikdo nemohl říct, že nebrání, ale ve skutečnosti to má minimální efekt a oběhat to za ní musí ho spoluhráči. Ve filozofii Emeryho je ale něco podobného nepřipustitelný. Každý hráč v jeho týmu musí napadat s takovou intenzitou, jakou si on představuje a chce, aby jeho hráči hráli. Stačí se podívat na Albu, který je největší hvězdou týmu, přesto dře pro své spoluhráče, aktivně napadá a i skřídla se často stahuje až k vlastním obráncům. Další útočník Lakazet je naprosto dokonalým příkladem pracovitého hráče a je to přesně typ, který Emery miluje, protože podobná energie a agresivita, s jakou chodí do zápasů Lakazet, je prostě na každý a má pozitivní vliv na celý zbytek týmu, protože ostatní hráči se k tomu přirozeně přidají. Jsou zde pouze dvě možnosti. Buď se Ezo změní a přizpůsobí se Emerymu a nebo nebude hrát a po sezóně odejde. Jiná možnost zde není a momentálně to vypadá, že mu Emery dal první půl rok šanci, ale když u Mesuta neviděl zlepšení, tak se rozhodl přivést Denise Suareze, který může zahrát na stejném postu, ale typologicky je podobný, ale mnohem pracovitější hráč. Dejte mi schválně vědět do komentářů, co si o tom myslíte vy, jestli je to od Emeryho správný rozhodnutí, nebo by měl udělat výjimku a postavit tým okolo Mesuta. Pro ty z vás, kteří to nevědí, tak Denis přišel do Arsenalu na hostování z Barcelony do konce letošní sezóny s tím, že Gunners mají obci ve výši 25 milionů euro. Zároveň je potřeba říct, že se jedná o volitelnou obci, to znamená, že se klub na konci sezóny rozhodne, zda ji bude aktivovat nebo ne. Barcelona preferovala přímý prodej, ale jak už se Emery vyjádřil, tak momentálně na něj Arsenal neměl peníze, a bude je mít až v létě. Takže se Barca dohodla na kompromisu s Denisem, který v katalánském velkoklubu prodloužil smlouvu do roku 2021 a následně mu Barca umožnila odejít na hostování. Pro vysvětlení chtěla mít Barca jistotu, že pokud by se v Arsenalu neprosadil, tak bude mít pořád dostatek času ho prodat a neodejde jim zadarmo. Denisově je mimochodem 25 let a na svém kontě má jeden start za španělskou reprezentaci. V případu Suárez Arsenal je podstatné říct, že to není poprvé, kdy jde Denis hrát pod Emeryho. Už se setkali v sezóně 2014-15 když Emery trénoval Seviu a Denis přišel na roční hostování. Osobně jsem fanouškem podobných přestupů, kdy už trenér ví, co od daného hráče může očekávat, protože s ním v minulosti pracoval. Podobně jako to udělal Sary například s Georginem nebo nedávno s Iguainem. Zároveň asi málo z vás bude vědět, že tohle není první angažmá Denise v Premier League. Kariéru sice začal v akademii Celti Vigo, ale následně ho koupil Manchester City, ve kterém hned v první sezóně dostal ocenění za nejlepšího mladého hráče klubu. No odměnou mu byl debit v prvním týmu, když v sezóně 2011-12 dostal šanci v ligovém poháru. O rok později dokonce také v Premier League, takže Nebude to jeho první start v Premier League, jednou už hrál za Manchester City. Ve velké konkurenci Citizen se ovšem nedokázal prosadit a tak se rozhodl odejít. Pro mě <laughs> hodně překvapivě zvolil Barcelonu. A jo, prostě nehrajete City, tak jdete do Barcelony. Z mýho pohledu by spíš měl jít do klubu, kde bude hrát, kde bude pravidelně nastupovat, ale Denis rozhodl jinak a Barcelona ho koupila za 3 miliony euro. Z mého pohledu to prostě nedává vůbec žádný smysl a tímhle zdravíme Diaze do Realu Madrid. Suárez podle očekávání putoval po hostováních, nejdříve v Sevě, následně ve Villarealu a několik šancí dostal i v prvním týmu Barcelony, za který odehrál celkem 71 zápasů, ale nikdy se nedokázal prosadit do základní sestavy. Já osobně jsem jeho velkým fanouškem a podle mě měl v Barceloně dostat více šancí. Dokonce jsem toho názoru, že se vůbec nemusel kupovat Coutinho, spíše měl šanci dostat Denis, ale to už je zase jiná písnička. Každopádně to minimálně vypovídá Vidíte hodně o tom, jak vysoké mínění o Denisových kvalitách mám. Co se týče herního stylu, je to ofenzivní záložník, případně střední záložník v rozestavení 4-3-3. Teoreticky by zvládl i roli dvoučlenného pivota, ale pouze jako záskok, protože jeho přednosti jsou někde jinde. Pokud se budeme bavit o jeho konkrétním využití v arzenálu, nabízí se hned několik možností. První variant je 4-2-2-2, s tímž v dávné minulosti nastupoval například Brazílie, AC Milán nebo nedávno Lipsko. Na grafice můžete vidět, že se jedná o zálohu složenou ze dvou defenzivně laděných záložníků a dvou ofenzivních, kteří se pohybují primárně uprostřed hřiště a to je přesně pozice, ve které by mohl nastupovat Denis například společně s Mikitarianem, čímž by Emery dostal na hřiště dva vysoce kreativní hráče, kteří zároveň ale pracují pro tým. Důležitá služka pro Emeryho. Připomínám, proto jsem tam nedal Ezila. Případně místo Mikyho může nastoupit Remzi, záleží podle taktiky a soupeře. Tohle rozestavení je zároveň také ideální pro dvojici útočníků, protože jak Lakazet, tak Alba se mohou pohybovat uprostřed hřiště a zároveň čtveřice hráčů uprostřed hřiště do dává defenzivní stabilitu krajním obráncům, kteří se mohou více zapojovat do ofenzivní fáze. Další variantou je 4-3-3, s tím, že by se Denis Suarez stáhl do záložního trojlístku, ale měl by z nich nejofenzivnější úkoly, což by umožnilo zařazení Ivo Biho do základní sestavy, hraní na křídla a znovu je to jedna z dalších variant, které Emery může využít, protože tentokrát by šířku hřiště roztahovali křídelní hráči. A by se sice musel přesunout na levý křídlo, ale už několikrát letošní sezóně dokázal, že i z křídelních prostorů dokáže být extrémně nebezpečný. Emery je ovšem známý tím, že rád střídá rozestavení, aby dokázal překvapit soupeře. A chybě tedy samozřejmě nesmí ani varianta se třemi stopery, která je o něco defenzivnější, přesto může být účinná. Prakticky je to podobné jako první sestava 4-2-2-2, pouze s tím, že Miky ho nahradil stoper Mustafy a přešlo si na formaci 3-4-1-2. Jo, Denis by měl zase pozici ofenzivního záložníka pod dvojicí Lacazette Auba a byl by tam sám, nebyl by už na hřišti Miki, další kreativní hráč, ale bylo by to primárně na něm, s tím, že by se samozřejmě více útočilo po křídelních prostorech, protože jak Niles, tak Kolešinač by se mohli pohybovat výše a mohli by více podporovat útok. Každopádně co se týče tvorby hry a kreativních přehrávek, byla by tady závislost především na Denisovi. Můžete tedy vidět, že Denis Suárez je prakticky náhrada za Ezila. Pouze je pracovitější, ale samozřejmě nikdy nevíte, jestli se dokáže adaptovat na Premier League. Proto jde Arsenal pouze formou hostování, aby si ho mohli vyzkoušet a následně po sezóně koupit. Více potřebovali sice nějakého stopera, ale na druhou stranu není prostě jednoduchý sehnat hráče, když nemůžete nikoho koupit. A kvalitní stoper na hostování pravděpodobně nebyl k dispozici, takže ano. Na jednu stranu potřebovali stopera, ale na druhou stranu je obdivuhodné, že dokázali převíst Denise bez toho, aby ho museli koupit na Jaký je váš názor na lednové přestupové období Arsenalu? Případně napadá vás nějaký stoper, kterého by mohli přivízt buď zadarmo, jo, že mu třeba skončila smlouva nebo že v daném klubu nehraje, případně na hostování. Dejte mi vědět do komentářů, jestli máte třeba nějaký takovýhle nápady. No a jinak ještě co se týče Arsenalu a celkově jejich umístění v top 4, Teoreticky já si myslím, že to ještě můžou dokázat, ale bude to mít hodně těžký, protože když se podíváme na současný United, tak je to úplně jiný United než pod Mouriněm. A kromě United roste taky Chelsea, jo, prostě ať se nám to líbí nebo ne, tak Chelsea, když se dostane do formy Hazard, tak on dokáže vyhrát <laughs> ne jeden zápas. To znamená, že i jasně není to jenom o Hazardovi, tam jsou tam i další hráči, teďka přišel i Goin, což je taky hodně podstatný. Každopádně myslím si, že jak Chelsea, tak United mají co se týče individualit lepší tým určitě lepší tým, oba dva. Druhá věc je, že Emery se to snaží takticky nějakým způsobem zalepit a někdy to funguje, někdy víc, někdy míň, ale reálně Arsenal má z této přestky nejhorší hráče, co se týče individuální stránky, což neznamená, že jsou nejhorší tým. Ale i pokud se nebudeme bavit o letošní sezóně, tak bude dost podstatný, jaký posily nebo jaký hráče dokážou v létě přivést protože Arsenal pokud chce dlouhodobě bojovat u tu top 4, v případě Arsenalu se asi momentálně nemá smysl bavit o titulu, ale primárně o tý top 4 i, i, do prostě příštích let, tak je to, je to, o tom, že oni potřebují přivést nějaký ty posily. A je otázka, kolik budou chtít investovat. A myslím si, že právě léto hodně napoví o ambicích Arsenálu, protože přijdou nové smlouvy z adresy, přijdou další sponzorské smlouvy, takže uvidíme, na jaký číslo se Arsenal dokáže dostat a jaký hráč bude schopný přivést. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.